Ale máme to hezky odpočítaný. Začínáme na 98%. V kategorii Mr. 100% na Netflix, která mimochodem zcela novou kategorii pro tento rok, se umístili muži, kteří mají technologii Volvo v maličku levé nohy a mohli by vyučovat na akademii ve Švédsku, jak správně pracovat se stroji značky Volvo. Takže na třetím místě pan Míra Bárta.